Ahoj, jmenuji se Ksenie. Někteří mě určitě znáte jako Tetu Tapetu. Před tuhletu kameru mě dovedla docela trnitá cesta. V roce 2020 jsem začala vyvracet jako dobrovolník dezinformace o covidu. Když přišla ruská agrese na Ukrajině, samozřejmě se začalo dezinformovat o tom. Když se ale koukáte na hrdinné obránce, jak se perou se svou každodenní realitou, nemůžete jenom vyvracet lži různých šmejdů a zjistíte, že potřebujete dělat i kvalitnější pomoc, efektivnější. Proto jsem třeba začala chodit plést sítě do pražské Kryjevky, kam vás moc ráda vezmu a kde potkáte úžasné lidi, kteří se pomoci Ukrajině věnují už dlouhodobě. Další naše úžasná pomoc je sbírková činnost. Společně už jsme i díky vám vybrali už určitě aspoň přes 500 000 korun. Povedla se sbírka s částkou úplně neuvěřitelnou. Vidíte ji na obrazovce 151 362 korun, které půjdou na pomoc vojákům, kteří vyprošťují techniku a opravují techniku. Otevřít své srdce ale můžete i jinak, nemusíte otevírat jenom peněženky, můžete mě kontaktovat a můžeme spolu jít plést, případně nás potěšíte jenom tím, že budete sdílet tuto naši aktivitu. Čekají nás opravdu velké věci. Děkujeme.